Táboru okupují havrani. Lidé si stěžují nejen na hluk, ale i na nepořádek. Dvě deváťačky ze základní školy v Hluboké nad Vltavou zachránili cyklistu, který spadl z kola. 35 studentů z celé republiky skládalo v Temelíně jadernou maturitu. Přeji vám hezký den s Jihočeskou televizí. V Táboře se potýkají s velkým problémem, kterým jsou kolonie havranů. Obyvatelé jsou naštvaní, protože se kvůli jejich krákání nevyspí a všude jsou výkaly. Lidé se proto obávají různých nemocí. Plašení vzduchovkami a bouchacími kuličkami nepomáhá. Znečištěné lavičky, auta, chodníky, řev havranů. Přesně tak to teď vypadá v Táboře. Koloniemi havranů se tu zabývají pravidelně každý rok, ale řešení ještě nenašli. V podstatě jsme omezeni legislativou, dělali jsme nějaké dotazy na ministerstvu životního prostředí, na krajském úřadě. V podstatě jsme se dozvěděli, že pokud nesplníme legislativní podmínky, nelze proti havranům v Táboře zasahovat. Největší kolonie je v Husově parku přímo před autobusovým a vlakovým nádražím. Zde je kolem 100 hnízd, což je více jak polovina té populace, a pak máme dvě lokality na pražském sídlišti, kde je teda samozřejmě problém, že je to mezi panelovou zástavbou. Tady už jsou lidé bezmocní. Minulý rok se psali petici, letos se snaží ptáky vyhnat vzduchovkami a bouchacími kuličkami. Vadí nám hluk a ten nepořádek, co tady dělají. Po autech je to podělané. Tady je kravál. Večer nebo ráno, když se dají nebo když zlítají, tak to jich letí hejno a tam jich není 50, tam jich je 1000. A to je rachot. Většina lidí se stěžuje na to, že se nemůžou pořádně vyspat. Otevřít okno nepřichází vůbec v úvahu. Ty krákají už od rána, od 5:30 v 5 hodin. Město zkoušelo ptáky vyhnat různými způsoby. Upravilo koruny stromů tak, aby se v nich nemohly uhnízdit, ale nic nepomohlo. Oni se nám vlastně stěhují při každém zásahu, tak se objevují nové lokality s novými, řeknu, problémy, takže je lepší, řeknu, ty lokality moc do nich nezasahovat, aby se nám to nerozlezlo do dalších lokalit po městě. Lidem v Táboře tak nezbude nic jiného, než havrany přetrpět až do podzimu, kdy odlétají. Lucie Znajová, Jihočeská televize. Tragická dopravní nehoda se stala ve čtvrtek večer v centru Třeboně. Auto srazilo dvě chodkyně, které přecházely silnici mimo přechod. Jedna žena na místě zemřela, druhá byla s vážným zraněním převezena do nemocnice. 52-letého řidiče z Táborska nejspíš oslnilo zapadající slunce a ženy vůbec neviděl. Od začátku roku si nehody na jihočeských silnicích vyžádaly už 15 obětí. Bazén plaveckého stadionu v Českých Budějovicích se 1. června uzavře. Vana velkého bazénu totiž prosakuje a tak potřebuje náročnou opravu za několik milionů korun. 50-metrový bazén čeká kompletní výměna dlažby, která zabere několik měsíců. Odstávka má trvat do začátku listopadu. Letní plovárna bude otevřena delší dobu než obvykle, a to od června do září. Gina Maria Gufanti a Nicole Hálová z Hluboké nad Vltavou zachránili život cyklistovi. Ten se po pádu bál, že má zraněnou páteř. Žačky zavolali sanitku a o muže se postarali, než záchranáři dorazili. Muž má zlomenou stehenní kost a těžký otřes mozku. Zvoní, končí další školní den a dvě kamarádky z 9. třídy jdou na trénink baseballu. Zatím netuší, že za pár minut budou zachraňovat život. Po cestě ze školy si všimli cyklisty, který ošklivě spadnou z kola. Já jsem jakoby Nikče řekla, hlavně chvátej, protože nevíme, co se mu stalo. A tak jsem řekla, ať běžíme, a tak jsme vlastně k němu doběhli. No. Ten pán udělal asi nějak kotrmelec a půl a fakt to nevypadalo hezky, jak tam spadnul, tak jsme hned běželi. No. Muž byl při vědomí, ale bál se pohnout. Pádem si mohl zlomit páteř. Já jsem se ho zeptala, jestli je v pořádku, protože ho viděl spadnout, a on řekl, že ne, že ho bolí noha a že má něco se zádama. Pán byl jakože hodně blbě otočený a fakt tam ležel. Nebylo to hezký, jak tam ležel. Dívky na nic nečekali a zavolali 155. Muže uklidnili a přikryli, aby byl v teple. Celou dobu s ním mluvili a počkali na sanitku. Jednali úplně v klidu a automaticky. Co se mohlo stát, jim došlo až později. V tu chvíli jsme byli teda úplně jakože ducha přítomní a byli jsme v klidu. Až spíš potom, když jsme šli odtaď, tak jsme si jako uvědomili, co se vlastně stalo, a začali jsme o tom mluvit a přemýšlet. Až kolem třeba 5. hodiny mi docházelo, co jsme vlastně s Ginou udělali, jestli ten pán bude v pořádku, a furt jsem byla nervní na druhý den, protože jsme vlastně chtěli vědět, co s ním je, no, s pánem. Muž utrpěl zlomeninu stehenní kosti a těžký otřes mozku. Cyklista měl jediné štěstí, že kolem šly dívky, které se na škole učí zdravotní výchovu. Lidi o první pomoci a vůbec o zdravovědě toho asi obecně moc nevědí. Tak jsme si řekli, že bychom mohli zařadit
právě zdravotní výchovu přímo do našeho školního vzdělávacího plánu jako samostatný předmět. My jsme se drželi úplně jenom toho, co nám vlastně říká paní Čelka v hodinách a tak. Rodiče jsou na svoje dcery hrdí. O tom, co dívky udělali, se dozvěděl také ředitel školy a starosta. Společně dívky ocenili. Darem dostali luxusní šperk, který jim jejich čin bude připomínat. Josef Slabý, Jihočeská televize. Horští záchranáři na Šumavě zasahovali během letošní zimní sezony u více než 500 případů. Je to o stovku méně než loni, a to kvůli kratší lyžařské sezóně, která začala až po novém roce. Neopatrní a bezohlední lyžaři, kteří porušují pravidla. To je nejčastější důvod zranění na horách. Jde hlavně o poranění rukou a nohou. Došlo tu i ke třem úmrtím. Městská policie už možná nebude měřit rychlost v obcích. Strážníkům chtějí vybírání pokud za rychlou jízdu zakázat někteří poslanci. Chtějí, aby dohled nad pevnými radary převzala státní policie. Se změnou souhlasí i ministr vnitra Chovanec, podle kterého mají strážníci především řešit veřejný pořádek v ulicích. O pravomocích městské policie se zřejmě ve sněmovně ještě strhne tvrdá bitva. 35 studentů z 11 středních škol z celé republiky skládalo jadernou maturitu v Temelíně. V Jihočeské elektrárně strávili celkem 3 dny. Podívali se přímo do provozu, besedovali s odborníky a setkali se i s předsedkyní Státního úřadu pro jadernou bezpečnost Danou Drábovou. Strojovna, havarijní středisko i simulátor blokové dozorny. Tam všude se středoškoláci podívali. Nejvíce mě teda uchvatila samotná strojovna, protože jsem se právě ještě nikdy s něčím tak obrovským ještě jako nesetkal. Bylo krásně si to tady celou tu elektránu projít a nahlídnout do těch prostorů, kde ty lidi pracují. Pro studenty nezapomenutelný zážitek a cenná zkušenost. Jaderná maturita je ale především o vědomostech. To, co se během prohlídky a besed s odborníky dozvěděli, museli také zúročit při závěrečném testu. Já si myslím, že až na pár otázek nebyl až tak obtížný, jestli člověk v průběhu těch pár dní poslouchal. Některé otázky teda byly jasné, ale u některých jsem musela docela váhat. Vím, že dvě jsou špatně určitě a zbytek by snad mohlo být dobře. Myslím, že právě ty parogenerátory tam byly, co se týče jako předávání toho tepla, tak tam jsem se trošku zarazil, ale jinak jako si myslím, že jsem všechno zodpověděl. Třeba se v některých z nich probudí zájem a dobře vystudovaný technik, to je opravdu jako když ho tahle země najde. Mají šanci podívat se přímo do elektrárny. Můžou poznat prostředí, my můžeme poznat je a díky tomu máme potom šanci sehnat a vychovat si lidi pro budoucí provoz. Jadernou maturitu složili všichni, i když někteří s odřenýma ušima. Absolutně nejlepším studentem a tedy i králem jaderné maturity se stal Vladislav Šulc. Jako jediný odpověděl na všechny otázky správně a o své budoucnosti má jasno. Chtěl bych nejspíš pracovat tady, buď to jako operátor nebo jako fyzik. A právě o to vedení elektrárny jde. Mezi těmito mladými lidmi si vyhlédnout ty nejšikovnější a podporovat je v jejich dalším studiu. Protože bez technických odborníků se náš stát neobejde. Ekonomové, bankéři, manažeři to nezařídí. Někdo to musí odpracovat. Petra Pitra, Jihočeská televize. Ze zpráv je to vše. Děkuji vám za pozornost. V našem programu sledujte například magazín U nás v kraji. Tento program a klidný spánek vám přináší čistírna peří Mareš. www.peří-mareš.cz Začínají zprávy o počasí Jihočeské televize. Vítám vás u její sledování. Sobota bude na jihu Čech ve znamení většinou zatažené oblohy. Zpočátku jen místy, postupně na většině území s deštěm nebo přeháňkami. Večer v polohách nad 600 metrů dokonce sněhovými. Vítr povane slabý, postupně mírný severní až severovýchodní. O rychlosti 3 až 6 metrů za sekundu. Nejvyšší denní teploty vystoupají na 12 stupňů Celsia, a to například na Táborsku a Písecku. O 2 stupně méně naměříme na Českokrumlovsku. Na sobotu biopředpověď uvádí jedničku, tedy mírnou zátěž. Neděli k nám bude proudit studený vzduch od severu a tak se rapidně ochladí. Denní teploty budou v rozmezí od 6 do 9 stupňů. Obloha bude oblačná, místy s přeháňkami, které budou převážně ve vyšších polohách dokonce i sněhové a na horách by se mohly tvořit sněhové jazyky. Obdobné počasí nás čeká i začátkem týdne. To je ode mě vše, užijte si víkend a v pondělí se budu těšit na viděnou.
Tento program a klidný spánek vám přináší čistírna peří Mareš. www.peří-mareš.cz Rozhodujete se o svém budoucím povolání, chcete mít jistotu pracovního uplatnění a dobrého ohodnocení? Staňte se technickým odborníkem, kterých si renomované firmy velice cení. Hlavní téma, které se řeší, je nedostatek kvalifikovaných technických pracovníků. Vyčleňujeme i významné peníze na motivační stipendijní programy a proto se snažíme udržet takové obory, které si žádá trh práce, po kterých volají zaměstnavatele. Obráběč kovů, mechanik, seřizovač, mechatronik, nástrojař. To jsou profese 21. století. Být mechanikem, být seřizovačem CNC stroje neznamená běhat ve špinavém plášti, ve špinavém provozu, ale dneska už jsou to mnohde klimatizované čisté prostory, kde je radost pracovat. Chcete nahlédnout pod pokličku technických oborů? Pak si nenechte ujít reprízu pořadu Profese 21. století Kariéra s budoucností. Každé pondělí a středu na Jihočeské televizi. První díl již 27. dubna. Zásoby SRO. Archivace, ukládání a skartace dokladů. Šetříme váš čas, peníze a prostory. Zásoby SRO České Budějovice. Potřebujete taxi? Volejte 14.014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Zemák. Rozumně uložená měna. Kluky a holky z vltavotýnských škol a okolních obcí prověřila dopravní soutěž mladých cyklistů. Krajský fotbalový svaz ocenil téměř 50 trenérů, ale i nejlepší střelce mládežnických kategorií. Veletrh Jihočeský kompas nabídne tipy na dovolenou, zábavu a vyprávění cestovatelů. Hezký den, po týdnu je tu opět další vydání magazínu U nás v kraji. Vítejte u jeho sledování. Dopravní soutěže mladých cyklistů lákají v kraji čím dál víc škol a dětí. Do oblastního kola na Malostranské základní škole zasáhlo přes 70 žáků z Vltavotýnska. Na dopravním hřišti si vyzkoušeli jízdu podle pravidel silničního provozu. Je to dej přednost v jízdě a kruhový objezd. Poznávání dopravních značek, průjezd křižovatkami, ale také ovládání kola. To všechno si otestovali žáci 6 základních škol z Týna nad Vltavou a okolních obcí. Jezdili na dopravním hřišti u základní školy Malá strana. Já myslím, že když se rozhlednete okolo sebe, tak vidíte, že všichni se do toho zapojili velice aktivně a všechny dopravní výchova velmi baví. Dopravní soutěž ale přeci jen baví mladé cyklisty víc než výuka. Své znalosti a schopnosti tady změřila smíšená družstva, a to hned ve 4 disciplínách. Máme tady jízdu na dětském dopravním hřišti podle pravidel. Potom podle pravidel se dělají také elektronické testy v počítačové učebně, potom je jízda zručnosti a poslední disciplína je poskytování první pomoci. Všechno to jsou věci, které se klukům a holkám budou v provozu hodit. Většině z nich už bylo 10 let. V počítačové učebně odpovídali na 20 otázek. Tak jsou tam otázky, které jsou zaměřeny hlavně na chodce a na cyklisty. Značky znají celkem dobře, ale nejtěžší byly dopravní situace. Kolikátý třeba pojedu na křižovatce, když tam mám dej přednost jízdě? Test z pravidel silničního provozu byl pro většinu žáků těžký. Máme tam ty chyby v průměru kolem těch 4-5 chyb, bych řekl. Nejzajímavější část soutěže se odehrála na dopravním hřišti. Smíšená družstva páťáků až sedmáků projela 6 kontrolních stanovišť. Měla na to 5 minut. Můžeš pokračovat, jo? Musel jsem obět všechny ty stanoviště. Za neprojetí kontroly dostali 5 trestných bodů, stejně jako za dopravní přestupek, a tak si dávali pozor, aby jsem neudělala nějakou chybu. Od strážníků dostali na stanovištích razítka.
Dopravní soutěž ale nebyla jen pro žáky druhého stupně základních škol. Tak tady v Týně nad Vltavou je ta soutěž specifická v tom, že tady máme extra soutěž pro čtvrté třídy základních škol. Mladší děti tak mohly získat průkaz cyklisty. Dopravní soutěže a výchova mají smysl. Je velmi dobrý, když už ten desetiletý žáček nebo školáček už ví, jak se má chovat na silnici. Vedle ministerstva dopravy a BESIPu proto na takové akce přispívá i Jihočeský kraj. Jihočeský kraj podporuje především finančně, ať už jsou to oblastní, okresní nebo krajské soutěže. Jihočeské finále bude letos ve Studené na Jindřichohradecku. Možná se tam dostanou i nejlepší cyklisté z Týna nad Vltavou. 48 trenérů fotbalové mládeže převzalo ocenění a licence za úspěšné absolvování trenérského kurzu. Zástupci Jihočeského fotbalového svazu spolu s hejtmanem Zimolou ocenili také nejlepší střelce v mládežnických kategoriích. Třeba písecký Jakub Kašpírek vstřelil 61 gólů. Sál krajského zastupitelstva zaplnili trenéři a mladí střelci z jižních Čech. Krajský fotbalový svaz tady předával ocenění za jejich práci a výborné výkony. Jsou to úspěšní absolventi trenérského kurzu licence B a C Grassroots a pak jsou to střelci nebo nejlepší střelci v mládežnických kategoriích uplynulé sezony. K jeho českým fotbalovým nadějím patří 11-letý záložník Jakub Kašpírek. V sezóně 2014-2015 nasázal brankářům 61 gólů. Hraju za Písek a dávám 1-2 góly za zápas. Jakub začínal s fotbalem v 5 letech. Teď si tenhle talentovaný kluk přišel pro ocenění. Jsem hodně nadšený, že jsem to získal, že jsem byl nejlepší střelec. Taková střelecká forma překvapila i hejtmana Zimolu. Já jsem u toho nejlepšího střelce zjistil, že překonal dokonce legendárního Cristiana Ronalda o nějakých 12-13 gólů, takže to je úžasný. Nastřelil 61 branek, zatímco Ronaldo jen 48. Ocenění pro nejlepšího kanonýra soutěže si převzal i Martin Špale z Lovnice nad Lužnicí. Tak dopadli jsme první a dal jsem 38 gólů. Krajský svaz ocenil 14 fotbalistů, kteří se prosadili v mládežnických kategoriích. Nastříleli od 25 do 61 gólů. Doufám si, že jestli má někdo takové velké číslo v sezóně gólů, tak určitě ho ten fotbal musí opravdu bavit a je to jedině dobře. Ty kluci samozřejmě prostě určitě neujdou pozornosti ani prostě těch špičkových klubů. Naděje ale potřebují také dobrou výchovu a kvalitní trenéry. Na kraji proto předávali ocenění mládežnickým trenérům, kteří si zvyšují fotbalové vzdělání. Podařilo se to, že nabízíme těm amatérským trenérům zlepšování jejich kvalifikace v podobě trenérských kurzů a že jsme jim třeba dnes tadyhle poděkovali. 48 absolventů trenérského kurzu převzalo licence B a C. Jejich počet se proti loňsku výrazně zvýšil. Mezi oceněnými byly i 3 ženy. Ty trenéry následně motivujeme a oceňujeme jejich práci vlastně s tou mládeží na úrovni právě dosaženého vzdělání. Na setkání se mluvilo také o Jihočeské fotbalové akademii, která vznikne v Budějovicích 1. září. Bude tedy nabízet sportovní vzdělávání dětem základní a později i střední školy. Třeba to českému fotbalu a klubům pomůže k postupu do vyšších soutěží. Zástupci kraje ocenili 30 úspěšných studentů jihočeských škol, kteří se prosadili v různých republikových a mezinárodních soutěžích. Studenti uspěli ve sportu, matematice, fyzice, biologii, programování nebo modelování. Na setkání nechyběl ani nejlepší fotograf, autoopravář nebo mechanik seřizovač. Chytrých a šikovných studentů je i díky dobrým školám v našem kraji hodně. V Jihočeském muzeu v Českých Budějovicích začala výstava Stromy jako domy. Stromy jsou totiž domovem ptáků, brouků a dalších živočichů. Výstava je rozdělena do 3 biotopů – voda, les a venkovská zahrada. Především pro děti by to měl být zážitek. V muzeu mohou poznávat různé druhy zvířat. Uvidí tady například losa evropského nebo největšího nočního motýla. Veletrh cestovního ruchu Jihočeský kompas se vrací. Osmý ročník nabídne tipy na dovolenou, zábavu a zajímavé hosty. Přijede například známý rybář a cestovatel Jakub Wagner. Veletrh se uskuteční ve dnech 28. a 29. dubna v Českých Budějovicích. Jihočeský kompas potřeboval změnu. Letošní veletrh cestovního ruchu proto bude jiný než předchozí ročníky. Organizátoři ho zkrátili ze 3 dnů na 2. Veletrh by měl být zajímavější. Tak máme 63 vystavovatelů, budou tam cestovatelé, v podstatě kteří projeli celý svět, budou tam ale i vystavující, kteří nabízí zájezdy. Chybět nebude odborný program. Návštěvníky ale zajímá hlavně ten veletržní, tedy i doprovodný. Bude to i o zábavě, máme tam pozvánu řadu zajímavých lidí, kteří
kteří jsou známi. My máme čtvrtek zaměřen na mladé lidi, tam máme jak Jakuba Wagnera, cestovatele, rybáře, tak tam máme i pro tu ještě mladší generaci youtubera, který je velmi populární v internetovém prostředí. Do Budějovic přijede Vladimír Kadlec. Představí se český ultramaratonec Josef Škvor, který má za sebou maraton v Marocké poušti. Dorazí také Ondřej Šmolík, bude vyprávět o projektu Feldou do Číny a chybět nemá ani barmanská show. Zajímavý program slibuje i druhý den veletrhu. V pátek Richard Nedvěd, kouzelník, pana Přeučila v rámci z divadýlka, další divadýlko, které bude v dopoledních hodinách, takže v pátek bude zaměřen hodně na rodiny s dětmi. V rámci veletrhu vystoupí Pohádkový král. Děti i dospělí se můžou zapojit do pokusu o rekord. S agenturou Dobrý den z Pelhřimova, to bude rekord ve sletu vlaštovek. Nebudou to teda živý vlaštovky, budou to vlaštovky papírový a musíme překonat rekord z Kroměříže, kde jich bylo 256. Jihočeský kompas má vedle atrakcí a hostů ukázat návštěvníkům také správný směr. Je to zábava, ale zároveň bychom do povědomí lidí chtěli dát něco zajímavého, kam se v jižních Čechách podívat. Nabídne tipy na výlet a dovolenou. Dějištěm veletrhu bude ve dnech 28. a 29. dubna Českobudějovický dům kultury Metropol. Ty celkové náklady jsou zhruba srovnatelné s těmi minulými ročníky, jsou ve výši asi 700 tisíc korun. Organizátorem veletrhu je Jihočeská centrála cestovního ruchu spolu s Jihočeským krajem. Akci finančně podpořilo i město České Budějovice. Dobrý den, mým hostem je dnes Václav Kovář, jihočeský koordinátor BESIPu. Dobrý den. Dobrý den. My si budeme povídat o dopravní výchově a dopravních soutěžích na školách. Můžu se nejprve zeptat na to, kolik škol se věnujete dopravní výchově u nás tady v Jihočeském kraji? Tak já předpokládám, že dopravní výchově jako takové se věnují všechny školy, protože rámcový výukový plán, který je daný ministerstvem školství, vlastně každou školu nějakým způsobem tlačí k tomu, aby do svého výukového plánu zahrnula dopravní výchovu průřezově v různých předmětech. Jiná kapitola je potom dopravní výchova, která se provádí na dětských dopravních hřištích, to je záležitost ministerstva dopravy, kde oddělení BESIP ministerstva dopravy propaguje tuto dopravní výchovu a vlastně vytyčuje tematický plán, podle kterého bychom chtěli, aby dopravní výchovu na dopravních hřištích prošlo 100% žáků čtvrtých tříd. Ten tematický plán je postaven takto, to znamená, týká se žáků čtvrtých tříd, protože většinou děti ve čtvrté třídě dosáhnou věku 10 let a všichni víme, že podle zákona 361 ve věku 10 let se může cyklista pohybovat po komunikaci bez dozoru osoby starší 15 let. A v případě těchto dětí, to znamená čtvrťáků, je to problém se zapojením všech škol? Tak u nás v Jihočeském kraji to drobet problém je, protože rozlehlost Jihočeského kraje a dostupnost některých dopravních hřišť je poměrně problematická. Já musím říct, že v minulých letech díky podpoře grantového programu na výstavbu a rekonstrukci dopravních hřišť jsme zaznamenali v našem Jihočeském kraji nárůst počtu dopravních hřišť. Dneska máme v rámci Jihočeského kraje 31 dopravních hřišť, která jsou nebo slouží pro různé účely, ať už je to třeba právě ta dopravní výchova podle tematického plánu. Tam jsme dneska schopni říct, že dokážeme tu dopravní výchovu zajistit na zhruba 13 dopravních hřištích, na kterých potom máme proškolené lektory, které školí teda ministerstvo dopravy oddělení BESIP. Ty další dopravní hřiště potom jsou buď to ve veřejném prostoru, anebo jsou to třeba dopravní hřiště u jednotlivých škol, například Velenice, které mají velice krásné dopravní hřiště v areálu školy, nebo v areálu školek, ať už je to Soběslav, Blatná, tam jsou dopravní hřiště v areálu těch školek a slouží víceméně k té výuce těch dětí z těch školek. Zeptám se na znalosti těch dětí v podstatě z hlediska dopravní výchovy. Jaké jsou? Tak já si myslím, že tam ještě pořád máme určité rezervy, protože malinko se nám projevuje, obzvláště u těch dětí, které třeba nechodí na to dopravní hřiště, nebo jinak řečeno, které ještě nebyly na dopravním hřišti, tak se nám projevuje určitá, řekl bych, neprofesionalita v té dopravní výchově. My se snažíme dělat semináře pro pedagogy základních škol. Máme vlastně jako oddělení bez ministerstva dopravy, máme akreditaci od ministerstva
ministerstva školství na tyto semináře, ale proškolit během roku nebo dvou let všechny pedagogy základních škol v jednom kraji prostě nelze. Těch škol je poměrně velké množství a v rámci kraje máme nějakých, řekněme, 250 škol, takže proškolit všechny pedagogy je poměrně složitá záležitost. Můžete mi říct, co by takové dítě, kterému je 10-11 let, mělo umět, co by mělo znát, když vyrazí potom do ostrého provozu, když to nazvu takhle? Tak my máme určitou takovou vizi, že dítě, které vyrazí do provozu, by mělo mít poměrně dost velké znalosti, protože provoz je poměrně hustý a myslíme si, že nestačí jenom takové ty základní věci znát, značku dej přednost v jízdě anebo stopku. Je potřeba, aby děti dneska uměly nebo aby se vyznali i například v jízdních pruzích, při jízdě v jízdních pruzích, což je teda záležitost hlavně těch větších měst, ale dneska vlastně máme po úpravě zákona ustanovení, které říká, že levý jízdní pruh v obci slouží pro jízdu pouze těch rychleji jedoucích vozidel, že jo. Ono je to ustanovení, které samozřejmě už dříve bylo, ale dneska je tam doplněn i ten cyklista, který by neměl levého jízdního pruhu užít, pokud ho nepotřebuje k odbočení, k předjíždění nebo k objíždění překážky, po případě k otočení se. Dobře. Já vám moc děkuji za rozhovor a budu se těšit někdy příště opět na viděnou. Mějte se hezky. Já také děkuji. ČR Beton Bohemia, váš dodavatel betonu. Již 15 let je společnost ČR Beton Bohemia v regionu Jižních Čech silným partnerem v oblasti výroby, dodávek a čerpání betonu. ČR Beton Bohemia, dodavatel betonu i pro vaši stavbu. Jubilejní 25. ročník Hobby. 18. až 22. května na Českobudějovickém výstavišti. Pozor, 50% sleva na vstupné v den vašich narozenin. Ještě jednou hezký den při sledování tipů pro volný čas. V pondělí 25. dubna by v českobudějovickém metropolu neměli chybět příznivci Václava Nojda Bárty. Tento herec, skladatel a zpěvák bude na koncertě obklopen výtečnými muzikanty, vokalistkami a smyčcovým kvartetem. Nojd představí především své autorské písně ze zbrusu nového alba Jedinej krok. Obec Zbytiny zve všechny lidi dobré vůle a majitele zajímavé i nezajímavé techniky a strojů na prvomájovou akci nazvanou 1. máj, aneb proč bychom se netěšili. Průvod ve Zbytinách vyrazí v 15 hodin, od 5 se pak můžete těšit na jízdu zručnosti na čemkoliv. Do 22. května můžete v regionálním muzeu v Českém Krumlově navštívit mimořádnou archeologickou expozici Poklady, depoty a obětiny, jihočeské depoty od doby bronzové do novověku. Uvidíte ty nejzajímavější kousky, například měděné hřivny, bronzové a keltské kruhové šperky i depoty vrcholného středověku a novověku, především poklady stříbrných mincí. Výstava bude obohacena také o výběr regionálních nálezů a řadu interaktivních prvků, včetně instalací upravených speciálně pro návštěvníky s vadami zraku. Až do 18. srpna se v Jihočeskému muzeu můžete vydat na novou interaktivní výstavu Stromy jako domy. Návštěvníci se mohou těšit na ukázky přirozeného prostředí, ve kterém žijí někteří savci, obojživelníci, hmyz, ale i houby. HB Automateriál, váš dodavatel kompletního sortimentu autodílů pro osobní a užitkové vozy všech značek. Navštivte nás na Novohradské ulici v Českých Budějovicích nebo na naší pobočce v Trhových Svinech. HB Automateriál, váš dodavatel autodílů. Protivínský chléb. Protivínský.
chléb. Chléb pro celou rodinu. Nábytek Ideál. Ideální nábytek pro vybavení vaší domácnosti, kanceláře, penzionu či ubytování. Naše zboží je vyrobeno z přírodního masivu a lamina. Taktéž vám na míru zhotovíme sedací soupravy, matrace, kuchyně, skříně a mnoho jiného.